jedno varle. Ztratil jsem v lese varle. V sněhu nemůžu najít. Teď krvácí mi z čůlky. Mám už jenom jedny kulky. Bolí to velice. Jsem skuřený jak opice. Co piju? Ukáž na Moravská malina. Je tam ta lulina. Vede to někdo. Cigana mi dává bomby jak cíbej, Pavlov tam. Vy jste maliny, začíná červenat nos. Vy jste maliny. Hodím smrk. Věříte tomu, že už necítím nohy? Kuliny. Jiříku, ukáž něco. Kuliny. Ještě jsi nedělal to postříženého. Jo no, já vypadám jak postižený. Vylezeme na tu skalu a začneme skákat čipky. Starý, já nevím. Ví, já nemluv. Ty piče z maliny, Svým tak rukám říkám, moc že budu mít nevěřím. vylezou z hlavy bubliny a Luliny. budu vidět všude samé luliny. Tak na zdraví. Je to hnusný zlozvík. Je to strašně hnusný zlozvík. Asi si cinknuješ tady s kolejdoucíma. Ale tam leží světý. Vidím samé stromy. Vidím Vidím piču na matěk. stromech sníh. Vidím sedm na stromech. Já vidím nějaký lidi, ale možná to je halda. Jsou pidi lidi. Karel, viděl ty přijeli šlící gara. Jo, pane. Co mi to kurva? Zapadli. To je Ano, prasata. místní lidé, dnes jsme po levici, ano. Dobrý. Kateřina Neumannová. Jasně. Dáte si? Legrační týpci a týpky. No, To pij už. Jendry z Marina. na zdraví malinou. Připijem si lulinou. Je to holčina. Yeah, ne. Bů. Ještě jedna. Ty jsi jela první, more, tak co mluvíš? Co Proti mluvíš? oči. Ty jsi vlastně nepila minulý. Nepila, ona Jsem nepila, šme. Ona pozbyla. Pozbyla jednoho loka. Pij kabak. Nemluv, že ne. Hej, počkej, kolik tam je, ukáž nám. Hej, já tě natáčím kabak, jo, tak pořádně pij. Tak takhle pije kunda. Hej, ty ses nenapil. Takhle pije žena. Ne, ty ses nenapil. On to tam vrátil zpátky, vidíš se, jak hraje komedie, more. Ty jsi ale alkačka, bak, more. Fuj, kdo to má pít po tobě teď, more? Lůdko, On to tam Lůdko. Taky chvíli si úplně do toho zaklíka. Natočí. Alcoholic from the Carina in the Mosty. Maka na to. On už je úplně najebaný, on kabak nebudeš vracet? Prostě Negirovou tu máš. Děj, tak děj se, kurma, chce jít, ne? Jdeme? A ani za piču tam turma nechce. To si zahulíme na to, ne? Ty piču radši ne, hejkam. Tak si dáme ještě další. Ne. Nagirovou tady tak 100 metrů takhle. To budeme pečovat jako to bude, no. Co to meleš? Girovala se zpátky na Kouříš trávu? Kubo, kouříš trávu? Ne, já nevím, co to je. Potom Jo, polezl kouří jsem každý sem den, na než kopec mi a to je, potom prosím tě. Tohle je 100% lež. Tak to bylo dobrý s tím výrou na to šlo. Vylez a to byl. A trefit na Já rád trávku. Jane, kouříš trávu? Samozřejmě, každý den, pravidelně. Tohle byla 100% správná odpověď. Minimálně 1 gram. Tebe se ptát nebudu, pičo. Proč? Proč? Ty víš proč. Já rád trávu. Lucko, kouříš trávu? No ta ňocha. To není, to nezná, to je moment, tohle nebyla odpověď. Jura, piješ. Lucko, kouříš trávu? Ne, Jura, piješ. Tohle je poloviční lež, se mnou hulila. Jura, piješ. Jura, piješ. Jura, piješ. Jura, piješ. Jura, piješ. Jura, piješ. Zase? Však to už je po... No pij. Tady Tomáš Makroš, děkujeme za rozhovor, choďte do piče. Hej, čí to je oheň? Pí. Mrazí Pí, se pí, tu- pí. O, pohárek. To je můj čínský. Asi bude zamrzlý. Kope? Jsem světej. Co světej? Pí. No, Pí tu. Vy jste blázni. Pí. Jenom blázni se sjíždí na horách jak lemíští. Na vysklo ještě? Počkej, čím to mám A zapít? jdeme na Girovou turma. Turma jsme si nechtěli na Girovou. slyšíme se vyčít. Dík šveda. Jo. Kde tak hlava? Ti si s námi dají půlku. Ještě si tu oheň nemáme. Tak, nyní je na řadě pan X sedí v Demi kolu, hej.
Zde je Coca-Cola, jo, lidi. Kola. Jedeme ve stylu a připijeme Coca-Colou, jo. Jednu. Ne. Ne, jdeme na Ne. zpátky, tam ještě čouda, jdeme. Už to září. Jo, zdravím. Čus. A ty silka? Tady jsme teďka nahoře. Jak daleko to ještě? Jo, tak to je klidový, no. Tam jde, choďte to tady. Já to tam rozjedu teprve. To jsou slova. Vezmu si sombrero a more. Dejte mi flash. Hoří mi jedno vajco, more. Podejte mi To byla marná snaha. Buzeran jeden jingling pavlovský, piče. Hej, pičo, fakt. Ty more, jak měl 10 očí. No to už nerozumím. Plivu si na nohu, pičo. Tak teď to předám. Já tobě promoknou ty gaťky. Jaké gatě?